Jsem V. V jako Veru, V jako violin, V jako voice. Když takhle udělám ruce, je to kalich nebo ženská energie, což je taky hodně moje téma. Jsem hostlistka, zpěvačka, performerka a skladatelka. Teď tady v Lomu Mramorka točíme akorát klip a fotíme vizuál pro desku Eon. Eon znamená věk, věčnost, ale znamená to taky vitalitu, životaschopnost a o tom bude i ta deska. Původně to bylo koncipované tak, že vezmu archetypy žen z tarotových karet a na tom postavím svoje písničky. Nakonec se to ale úplně všechno změnilo a okolnosti mě dohnaly k tomu, že je to vlastně zase další osobní výpověď. Připravila jsem si pro vás několik odměn, většinou souvisí s hraním, můžete přijít na koncert, na představení nebo vám zahraju na vaší akci. Abych mohla projekt dokončit, chtěla bych vás moc poprosit o finanční podporu.